Dneska máme speciální díl Kafemlenku, protože máme našeho prvního sponzora a tím je lázeňská káva z Luhačovic. Odskočili jsme si z konference Open Space, aby jsme tenhle díl natočili a máme tady Jakuba Geržu, který nám ukáže proces pražení kávy, něco málo o přípravě, o takových tajích. Takže Jakube, ahoj. Super, ahoj. Tak můžeš nás trošku zasvětit. Musím přiznat, že já osobně jsem jako velký pič kávy. Fanda kávy. Ale zároveň nejsem jako moc velký odborník. Jasný. Takže jako doufám, že si dneška odnesu nějaké jako nové informace, co dělat líp. Super, tak já vás doufám ohromím informacema ze zákulisí pražírny, tak se když tak ptejte na to, co vás bude zajímat. Já tady mám připravenou pro vás nějakou takovou jako prezentaci. Je to takový jako úvod do světa kávy. Řekněme, co by měl moderní zákazník o kávě vědět. A samozřejmě jako je tam prostor na vaše dotazy. Něco málo o nás, tak my se jmenujeme Lázeňská káva. Jsme pražírna, vznikli jsme v roce 2016 a děláme vlastně primárně vlastně kafe do kanceláří, do hotelů, do kaváren, zařizujeme je, vybavujeme je a máme poměrně velký e-shop s kávou. Toto je vlastně malá pražička, se kterou jsme začínali. Je to taková pražička z Tajvanu, je to Haki 500 na 500 gramů kávy, a kterou jsme si vlastně na začátku, když jsme začínali, takhle po domácku nějakým způsobem automatizovali. Yeah. Vidíte tady, to vás asi bude hodně zajímat. Je tady nějaký Arduino, je tady nějaký display, jsou tady nějaký reléčka, který ovládají jakoby na té pražičce jakoby zapínání, vypínání, odtahy, protože ty malé pražičky prostě nejsou dělané na tu automatizaci, která je už u těch velkých profesionálních pražíren standardem. I tohle jako pravděpodobně není standard úplně, je to spíš jako takový nadstandard, ale řekněme, že to hodně patří k tomu modernímu pražení. Vlastně dává vám to možnost sledovat průběh toho pražení vlastně od začátku po konec a to je velká výhoda, protože můžete vlastně pražit tu kávu konzistentně, to znamená, že vám to tam ve výsledku pak nebude lítat a druhé je, že to můžete vlastně modifikovat ten pražící profil, který vlastně mění chuť té kávy. Vy si můžete říct třeba, že tam chcete eliminovat kyselost a to můžete vlastně vidět na základě toho pražícího profilu. Nebo si můžete říct, že tam zachováte tu kyselost, nebo chcete jakoby zvýraznit tělo té kávy. Jo? Ne každé kávě vyhovuje to samé, proto vlastně každá káva má svůj vlastní ten pražící profil. Patří to tak nějak k tomu modernímu přístupu k pražení. Takže vlastně to moderní pražení má jako velký přesah do toho světa, toho IT a vlastně se to jako moc neví. A tím Arduinem jako jste řídili konkrétně co? Prostě tu teplotu v čase? Tím Arduinem jsme hlavně regulovali, to nejklíčovější je, reguloval se tím odtah, protože ona měla vlastně, ta malá pražička měla jenom jakoby manuální takový jako ventilek, kterým se reguloval ten odtah, mm-hmm. A nešlo říct, jakoby, jestli se ten odtah snížil na 20%, na 60%, ale tím, že jsme to vlastně mohli regulovat třeba výkonem, že jsme třeba snížili jakoby proud, mm-hmm. nebo napětí v tom stroji, tak se snížil vlastně i ten odtah a mohli jsme říct, ano, tohle je 20%. Mm-hmm. A jinak by to bylo jako pocitový. Jo. Takže vlastně i pro tu další replikaci toho pražícího profilu by to nešlo. Mm-hmm. Jo, protože jsme nevěděli. Zároveň to ovlivňuje tu chuť té kávy, takže by to jednou vylézalo tak a jednou tak. Yes. A ty jsi říkal, že to je na 500 gramů nebo na kolik? Bylo to ano, bylo to na 500 gramů. S tím se asi ale nedá rozjet nic většího, ne? To jste museli točit jako furt. Jo, to určitě, no. To když pak objednávali zákazníci takový to 3F, Friends, Fools a Family, jak se říká, tak když přišla objednávka třeba jenom na hloupých 5 kilo, tak se u toho muselo stát, že jo, 10x 5 kilo, nebo 10x vlastně 500 gramů. Mm-hmm.
a ještě to má vlastně nějaký, jako nevypadne z toho těch 500 a nejde tam dát těch 500, takže ještě tam je nějaký odpad, nějaká vlhkost, takže se toho stálo celou noc de facto, a aby se to jako napražilo, takže je to takový, opravdu je to domácí pražička a my jsme ji dlouho potom ještě používali jako takzvanou samplovací pražičku. To znamená, že když přijede vlastně nová káva a my si s ní, my nevíme, jak s ní naložit, tak ji hodíme tady do té samplovací pražičky a řekněme, že zničíme jenom 500 gramů kávy na to, aby jsme to nějak vyzkoušeli, a když to tady u té velké, už potřebujeme minimálně tam aplikovat třeba 3 kila, protože tohle už je, jako řekněme, středně velká pražička, která má kapacitu 15 kilo, takže na to samplování se to hlavně využívá. A kolik ztratí na objemu? Ztratí se nějakých 15, maximálně 20%, 15% to bývá obvykle. Jo, je to vlastně vlhkost, která jako, tím, jak se to zahřívá, tak z toho, vlastně z toho zrna letí primárně. Takže tohle je vlastně takový náš jako pokus o automatizaci. Zajímavostí je, že jsme tam měli napsanou i umělou inteligenci, bylo to v Pythonu. A nikdo to ještě jakoby na světě jsem to neviděl, že by to jako někdo používal. A ta jednoduchá umělá inteligence vlastně sloužila na to, že vlastně z každého pražení je nějaký výstup, nějaký log a nějaký strukturovaný data, kde je zaznamenané, jaká tam je teplota v čase primárně. A když chcete modelovat tu křivku a říct si, hele, chceme to zkrátit prostě o třeba 30 sekund, o kolik musí vzrůst teplota, aby se nám tahle křivka takhle jako namodelovala o těch 30 sekund kratší. A my jsme to vlastně používali na to, aby jsme zjistili, jaký vstup teplotní právě, protože se to učilo na základě těch, jako, těch profilů, které jsme udělali. Takže to je taková zajímavost, dneska už to nepoužíváme, protože tady ten stroj už, tady ten Giessen vlastně 15-kilový, už v sobě má jakoby samostatnou řídící jednotku a my si tam jakoby můžeme de facto nastavit, že to chceme, řekněme, jako že to chceme zkrátit de facto a on to udělá, jo, takže... Takže tady je to o dost jednodušší už, ale tady jsme si s tím opravdu hráli a bylo to spíš jako takový jako někde na pomezí prvotního biznisu a koníčku, jo? Spíš to bylo ještě koníček a trávili jsme s tím docela dost času. Takže jako vloženě vy sami jste si jako cvičili tu AI, vzali někde nějaký model, nějaký žádná pražírna to ještě nepoužívala, já jsem s tím experimentoval, stahoval jsem si to někde z Jitu, nějakou základní verzi, několik jsem jich zkusil, protože ne všechny seděli, nedokázal jsem přesně na začátku přijít na to, jaký ten matematický model tam aplikovat, protože jsou určité parametry, někde sedí nějaká, někde sedí nějaká, takže pak jsem vyzkoušel asi 3-4 a aplikoval jsem to akorát vlastně na ty naše data. Zajímavý. Takže tak. Pak dát do odkazu. Super. Máme tam, myslím, že i nějaký print screen na webu, myslím, že v historii někde o nás tam je právě nějaký print screen a lidi na to jako občas zírají a jako vlastně neví, že to má jako spojitost s kávou. A ono vlastně je zajímavé, že vlastně my na základě té křivky můžeme vidět, jak ta káva bude chutnat ještě než ji vytáhneme z pražičky, jestli bude plochá prostě, jestli bude kyselá, a proto je to vlastně důležitý. Já bych se vlastně zastavil u takové otázky, co se většinou ptáme lidí, podle čeho si lidi vybírají kávu. A hodně lidí si vybírá kávu na základě značky. A když se podíváme třeba, jaká je nejprodávanější káva v České republice, tak je to tady ta zlatá, nebudu říkat značku. A to, co víte vlastně o té kávě, je jenom to, že je to arabika a že je ze střední a jižní Ameriky. A v tom se liší vlastně ta moderní pražírna s tou výběrovou surovinou, kdy bych to přirovnal k vínu, kde vlastně, když máte kávu z jižní Ameriky, tak jenom Brazílie je větší než Evropa, jo. A když vám řeknu, že jsem vám koupil víno, které je z Evropy, tak mě asi pošlete někam, že jo. Jo. A vlastně tohle víte o té kávě. To znamená, že vlastně u těch moderních pražíren se používá takzvaná výběrová káva. Většinou je to single origin a víte tam, že třeba tady u téhle kávy, že to je Etiopie, Guji
to je nějaká zpracovatelská stanice, přesná oblast, z toho plyne nějaká nadmořská výška. Severní svah. Je tam přesně tak, je tam severní svah třeba, podle fotek, je tam i na fotce, zrovna tady tahle stanice. A je tam nějaká varieta, protože i ta arabika má celou řadu různých, řekněme, odrůd. Mm-hmm. Podobně jako máte víno prostě bílé, máte jenom bílé a červené, ale máte prostě nějaký Veltlín a máte prostě, já nevím, nějaký Hibernál. A liší se to, má to nějakou svoji chuťovou charakteristiku. To samé vlastně platí i u káv. A jsou tam jako nějaký různý variety, mm-hmm. které jsou určité, jakoby, které jsou pro konkrétní oblasti. A každá má právě nějakou svoji charakteristiku chuťovou. Zároveň vlastně je důležité říct, jaké to je zpracování té kávy, protože to strašně ovlivňuje vlastně chuť té kávy. Naturálně zpracované kávy jsou takové hutné, sladké, plné tělo, naopak tady tyhle promité třeba jsou takové jemnější, a to je, kyselejší. To je co naturální a promité, jakože oni to pozbírají. To vlastně ty kávový zrnka je jakoby jádřinec toho červeného plodu. Jo, přesně jo. Tak, přesně a oni, tak. A musí teda slupnout tu slupku, nebo ta odpadne nějak sama, nebo jak? To je vlastně dané tím procesem. Já ho tam mám dokonce na nějakým slajdu dál, i vyfocený, takže já se k tomu možná i jako dostanu. A každá ta káva u těch výběrových se ještě udává takzvané cuppingové skóre, což vlastně ovlivňuje to i jaká to bude cena za tu surovinu. Jo? Tady u téhle komoditní kávy, které je zhruba 90% na trhu, tak je to třeba, ona se nakupuje za 40-50 korun, je to vlastně dané jenom na základě burzy, jsou dvě burzy, jedna je v New Yorku, jedna je v Londýně. A tady tahle, tak ta výběrová, tak ta se liší, tak je vlastně vázaná na tady tu cenu plus nějaký příplatek na základě kvality vlastně té kávy a ten farmář z toho má zhruba 3-4 násobek, takže tady tohle jako pěstuje v podstatě jako na velkou plochu, nebo ho to nemůže uživit a tady tohle jako opravdu se snaží a prodává to jako na kvalitu a má za to jako daleko lepší odměnu. Takže to jsou v podstatě všechno jako fair tradeový záležitosti. Dá se to tak říct a vlastně fair trade je jako nějaká konkrétní značka, která... Já myslím ve směru, že to je jako fair pro toho prodejce, že to není jako, že prodá pod nákladama. Nebo určitě, určitě. A vlastně tím, že vlastně ta pražírna to nakoupí rovnou a jde to přímo k zákazníkovi, nebo to jde do nějakého prostě maximálně jednoho obchodu a vynecháme ty distributory a řetězce, tak vlastně se nám jako ta marže přesune od těch distributorů a řetězců právě k tomu farmáři do té pražírny. Mm-hmm. Takže se vlastně zkracuje ten distributorský řetězec. Teď mám něco ke kávovníku. Tady hodně lidí neví, že káva je ovoce. Někteří lidi si ještě stále myslí, že se třeba těží někde v dole, je to černé, že? A je to ovoce, vlastně je to keř, který může být až 3 metry veliký a máme dva základní druhy kávy. Já je tady mám vlastně na ukázku, máme arabiku a robustu, to jsou nějaký dva základní druhy, které se pěstujou. V robustě robusta má jednu takovou základní chuť, takový chuťový profil, takový jednodušší, taková zemitá, plná, jo, když se toho člověk napije, tak toho má jako, tak to má v puse, ale jakoby nenabízí jakoby nic zajímavého, takže je jednoduchý se s tím přepít, jo. Hodně lidem to vyhovuje, protože je to obecně méně kyselé a vlastně má dvojnásobek kofeinu zhruba, co ta arabika. Zatímco ta arabika hraje jakoby s velkým spektrem různých chutí, je tam jako celá řada odrůd právě, viz ten vlastně předchozí slide a jsou i různý, jakoby hodně variují ty kvality jako té arabiky a je definovaná vlastně výběrová arabika, což je vlastně ta výběrová káva. U té robusty vlastně žádná výběrovka není, tam je řekněme jenom nějaká jako hodně slušná, která má řekněme co nejméně defektů a pak je jako nějaká, která je opravdu jako hrozná. Jo, třeba z Vietnamu typicky, Asijci si s tím jako většinou nelámou hlavu a ti tam jako do toho pytle dají prostě, dají do toho nějakou větvičku, nějaký listí, to jim jako vůbec jako to ani neřeší jako tak moc jako některý ty jiný národnosti, který ten mindset mají nastavenou jako víc na tu kvalitu. Tady máme vlastně nějaký variety těch arabik, třeba Katura je typická třeba pro Jižní Ameriku. Některé jsou typické třeba pro Afriku, třeba SL28 v Kenii, je to hodně kvalitní varieta.
Některé jsou odolnější. Je to stejný jako s jinýma rostlinama, některé se prostě pěstují na odolnost, některé jako na větší výnos. A takhle pak vlastně vypadají ty kávové třešně. Když se ta třešeň vlastně vyloupne, tak z toho vlastně vylezou ty dvě zrna. Může se stát, že tam to zrno bude jenom jedno, tomu se říká píbery vlastně. Klidně se podívejte, to jsou píbery zrna. Oni se přirozeně na tom keři nějakým způsobem nachází a ti chytří farmáři je ty zrna vlastně vybírají a prodávají je samostatně. Oni jsou ovocnější, jakoby koncentrovanější. Když jsou v pražičce společně s těma standardníma zrnkama, tak se chovají jako defekt, protože mají vlastně jinou objemovou hmotnost. Mm-hmm. To znamená, i to pražení vlastně je úplně jiné než u těch standardních zrn, takže je vhodné jak kdyby je vybírat a dají se vlastně prodat paradoxně dráž než to obyčejných zrnko. Mm-hmm. A pak je zbytek, je to vlastně ta slupka a to je vlastně kaskara, klidně to ochutnejte. Je to vlastně... Poznáte na tom, že vlastně káva je ovoce. Kaskara vlastně se dá zpracovat, dá se to z toho vlastně udělat čaj, jak kdyby takový s obsahem kofeinu, je to taková alternativa vlastně za kávu, někomu ta káva třeba úplně vyloženě nevyhovuje. Je tam samozřejmě předpoklad... To trošku jak křížely. Je to trošku jak křížely, první chuť, ale pak konce už ne. No. Ale ta první chuť byla jak křížely, no. A já tam třeba cítím čaj, nějaký jako černý čaj nebo něco takového. Má to jako takovou svoji chuť, zase hraje roli, co to je za odrůdu, co to je za varietu té arabiky. Každopádně v České republice, potažmo v celé Evropské unii, je to zakázané prodávat, protože vlastně na to není úředně škatulka, jo? Vlastně na to není ani káva, ani čaj. Mm-hmm. A tím pádem je to v takovým jako právním váku a čeká se, až asi ne Česká republika to někam nezařadí sama od sebe, ale čeká se, až Evropská unie třeba to někam zařadí, už tam nějaký takový podnět je. No, nesmí to asi nazvat ani jako kávu, ani jako čaj, no. Nebo vývar, no. Jo. Nebo ne, vývar. Louha, vylouhuješ to, když se to řekne jedním slovem. My děláme čaj z nečaje. Vymacerovat. Vymacerovat. Tak vlastně kaskara je super, ale bohužel prostě český zákon, evropský zákon ještě na to nejsou nastavený. V Americe to už prodává i Starbucks, tam prostě, že jo, tam se může prodávat všechno, dokud není průšvih, že jo. A tady v Evropě to máme nastavený obráceně, tady první musí vzniknout legislativa a pak se to teprve jako, pokud to sedí, dá jako prodávat na trh. A takhle si většinou představují lidi pěstování kávy jako nějakou plantáž. Dělá se tak samozřejmě většina produkce, hlavně teda v Brazílii, ale velká část té produkce pochází z nějakého volného sběru. Třeba v Africe, jo, tam jako nějaký jako velice plantáže nebývají. Mm-hmm. A ten farmář si prostě veme nůši, vyběhne si tam někde jako převýšení prostě 500 metrů, nazbírá tam prostě tu nůši těch zralých třešní a pak se běhne a jde to někam prodat, jo. A stejně bych si to představil, že to bude mít nějaký jako formu políčka nebo sadu. Aha. A tady to je prostě uprostřed jako lesa. Tady to roste jako uprostřed lesa, normálně na divoko, vlastně proto často to jsou jako nějaký původní odrůdy, herloim. Vlastně, což jako není nějaká charakteristická jedna odrůda, ale je to možná, může to být i nějaký mix takový, anebo je to taková jako divoce rostoucí třeba. Je to jako dost častý u těch afrických káv. A můžeme si to ukázat tady na rodině Jonis z Etiopie, která vlastně nám zpracovala tady tu kávu, kterou jsme už tam měli v tom porovnání na začátku, kdy vlastně oni to vlastně, tady ta rodina už má i svoji zpracovatelskou stanici, většinou to tak nebývá, většinou právě ti farmáři to prodávají někomu, kdo má auto a kdo to tam odveze do toho zpracovatelského závodu, anebo to tam prodávají přímo do toho zpracovatelského závodu. To znamená, tam nejsou většinou v Africe farmy, ale jenom ty závody zpracování, zatímco u těch Brazílií, tam je prostě farma, kde se to pěstuje, zároveň se to tam zpracovává. A známe tam jakoby ten původ jako takhle. A tady tahle vlastně mycí stanice v Africe, která zpracovávala tu kávu, tak ta se zaměřuje vlastně na tu mokrou metodu zpracování. A je to vlastně o tom, kdy se, nebo to zpracování se dělí podle toho, kdy se vlastně odstraní z toho zrna ta slupka. Mm-hmm. Jo, buď se to, řekněme, suší na sucho,
s tou slupkou, jo, a ona obsahuje, ona je hodně sladká, když jste ji zkoušeli, a jakmile to vlastně vysušíte, tak ono to tam, v tom trošku jako fermentuje, trošku to tam pracuje, a pak to odstraníte, až to je vysušený, to zrno a tu slupku. A ta káva má takovou jako hrubší, výraznější chuť. Zatímco u té mokré metody třeba, tak tam se první odstraní vlastně ta, ta šlupka, a pak se už suší prostě, už se suší ty vlastně zrna, řekněme na slunci třeba, samotné, a jsou pak jako daleko jemnější. Jo, tady máme tu suchou metodu, tomu se říká takzvané africké postele, ale je to třeba tady tohle zpracování tou suchou metodou, kdy se to suší s tou slupkou, tak to je charakteristické třeba i pro celou Jižní Ameriku. Byli jsme třeba v Panamě, tam furt běhali, prostě bylo tam období dešťů a oni tam furt běhali, zakrývali to, odkrývali to, že jo, protože se to suší na slunci a teď tam třeba šestkrát denně jako pršelo, takže jako je to docela náročný a furt to jako obraceli, něco splesnivělo, tak to vybírají, takže je to jakoby personálně je to hodně náročný způsob na přípravu, byť to vypadá jako vlastně jednodušej. A pak je vlastně druhá metoda, to se první odstraní ta slupka takhle nějakým strojem. Zase je to typické pro ty africké státy a už se to jakoby suší a vymývá, ty slupky se vymývají, proto mokrá metoda, a vlastně už se jakoby suší to zrno samotné. A pak máme ještě jako jednu metodu, a to je takový hybrid, něco mezi tím, ono to chvilku fermentuje, řekněme, v tom zrnu, a pak se to odstraňuje, ta slupka, a těch hany, takzvaných medových metod, ta káva je pak hodně sladká, tak těch je jako několik druhů. A tady vlastně vidíme ten proces, jako jak se to vlastně z toho sušeného pak ve finále stane tady tohle. A tohle pak my nakupujeme, jakmile vlastně to má nějakou doporučenou vlhkost, což je nějakých, tuším, 11%, nebo tak nějak. A tady máme vlastně nějaký pás káv. Co byste asi mohli vědět, je, že co je tady v to oranžové, ta Asie, tak to jsou většinou hodně nekvalitní kávy. Je to prostě dáno tou mentalitou těch Asiatů, ale rozhodně do budoucna, protože poptávka po té kvalitní kávě roste a ta produkce je víceméně stejná. I ten strom vlastně roste nějakých, než začne plodit, jako je to několik let, jo, 4-8 let, tak vlastně ta poptávka není schopná prostě narůst, jako nebo ta nabídka není schopná narůst prostě ze dne na den, a myslím si, že jakoby tady tenhle pás, ten asijský, jako do budoucna určitě bude, má největší potenciál narůst, protože to je obrovský kus země, mají tam velký prostě prostor z té komoditní kávy do té výběrové kávy. Ale a proč se dělá hodně takhle jako na jihu, ale nedělá se nějak podobným způsobem severně? Já jsem viděl, že se dá káva pěstovat i v Americe, v Kalifornii, ale ta i třeba Jamajka, jo, tak tam se taky pěstuje káva, je to relativně na severu, ale je to prostě dáno lidskou prací, jo, a cenou lidské práce, prostě, jo, tam stojí prostě to kilo té kávy stojí $55 a zatímco tady v Africe fakt hodně kvalitní třeba káva bude stát třeba $15-20, jo, tady nějaká slušná káva prostě v Hondurasu bude stát prostě třeba $10, jo, nebo no i míň, jo. Takže je to jako dáno hlavně tou cenou té práce, no. Asi. A jinak vlastně ta káva se hodnotí nějakým cuppingovým score. Dělá se na to takový standardizovaný taková standardizovaná degustace, kde vlastně se to pomele tak zhruba jako na cukr krystal, taková hrubší metoda. A je to takový jednoduchý způsob degustace, je tam nějaký doporučený vlastně ratio vlastně káva voda. A jenom se to zaleje vodou a nechá se to vlastně klesnout ta káva dolů. Je to takový jako vlastně turek, jo. A tímhle způsobem, tak tím cuppingem se vlastně degustuje ta káva všude po světě. Je to takhle jednoduchý, aby se to dalo vlastně udělat jednotně tady v pražírně i třeba na plantáži v Panamě. A z toho vlastně pak vychází nějaký cuppingový score. Je na to takový strašně složitý formulář, který to na základě kterého se to hodnotí. Má to hodně daný předpisy na to bodování, takže je to jako vlastně velice přesné. Samotného mě to jako překvapilo, když jsme se to učili na školení SCA v Polsku, a
vlastně ty výběrové kávy musí mít minimálně těch 80 bodů. Udává se teda, že to je nějakých 10, maximálně 15% té produkce a ty nejlepší prostě mají třeba 95-100. Každopádně to není tak, že ta 95 třeba bude jako lepší než třeba ta 85, protože do té kávy, do toho cuppingového skóre pozitivně vstupuje kyselost, jo, té kávy, což třeba hodně lidí prostě jako nemá rád, jo, rádo tu kyselost v té kávě, naopak je hodně vyhraněných proti té kyselosti. Takže bych to bral jako s rezervou, ale rozhodně kávy nad 80 bodů a ty jako dobré pražírny to tam udávají samozřejmě. Prostě pokud nakoupím kávu, která má prostě tady tohle cuppingové skóre, tak prostě se tím de facto chci pochlubit, jo. A chci to tam napsat, jo. Zatímco když prostě budu mít nějakou velkou značku, která bude v každém supermarketu, tak musí vzít jako kávy, řekněme všude po světě, aby vůbec jako uspokojila tu poptávku a smíchá různé kvality, zároveň se tím jako zamaskují ty chyby třeba v těch kávách, zároveň se to tím třeba chuťově sjednotí, protože nějaká je taková a nějaká je taková a těm lidem to pak vyhovuje, protože to je jako furt stejný. Jo. V podstatě to je taková etiketa na víně, že jo? Jo, určitě, určitě. Já bych to jako, vždycky to přirovnávám k tomu vínu, prostě mít tam ty základní informace na té kávě je to samý jako u toho vína. Prostě kde, jaká odrůda, jaký tam je chuťový profil, jo? Když je na vínu napsaný, že tam je meruňka nebo vlašský ořech, samozřejmě nikdo to tam nepřidal, tu meruňku, vlašský ořech, ale je to tam prostě, je tam nějaký terpen pravděpodobně, který zatím jako stojí, je to dáno prostě odrůdou, zpracováním, jo, tím teroirem, prostě tím, jako kde to rostlo. A taky se dělají soutěže, jak je stejně jako u vína, že jo, kde je potom nějaká degustace, nějaké ocenění z nějaký soutěže, probíhá to tady taky, jo? Určitě, hodnotí se takhle jako kávy, jedna z těch soutěží, z těch nejprestižnějších je Cup of Excellence, tam se posílají vlastně vzorky káv. Minulý týden, nebo 14 dnů zpátky, jsme byli na soutěži pořádané v Brně, kolega Pražič tam byl a vlastně tam se vlastně hodnotí na přesnost a na čas vlastně formou vyřazování vlastně, který z těch vzorků je jiný, jo, jsou tam vlastně tři vzorky a jakoby podobných káv, velice podobných a ten člověk musí třeba rozeznat, takže jsou na to i tady tyhle soutěže se na to dělají, ano. Tak jo, já teďka ještě nakousnu to pražení. Pak bychom si asi něco upražili, ať vidíte, jak to vypadá. Tohle tady dneska neuvidíte. Je to takový způsob pražení, který trošku mizí. Moderní způsob k tomu pražení je, že se nechává chuťový profil té kávy, jaký je. Jo? To znamená, že když je v něčem cítit nějaký ovoce, tak se to nesnažíme zamaskovat a jenom se to snažíme vybalancovat, tak aby třeba jsme řekli, že ta káva není kyselá, ale je šťavnatá a je dobrá, je zajímavá, jo, něčím. Ten tmavý způsob pražení je charakteristický tím, že na tom zrnu, kde vidět olej, je několik stupnic, jako jak se hodnotí ta úroveň toho pražení. Není to úplně tak dobře sjednocený, jo, říká se něco, může se říkat city, full city, jo, French, francouzský způsob pražení, italský. Můžeme to říkat, jak chceme, ale charakteristický je, že už z toho leze olej, který by měl zůstat v tom zrnu, protože olej nese nějakou chuť v té kávě. A jakmile se to přepraží, dojde takzvaně k druhému kreku, to znamená, že vlastně vyleze ten olej na povrch, tak za mě je to špatně, ale někdo to třeba vyhledává, má rád prostě kávu, která prostě je hodně pražená, má rád prostě tu tabákovou spálenou chuť, jo, a někomu to prostě vyhovuje. Ale většinou se tady tímhle pražením vlastně maskujou nějaký defekty v těch kávách, jo. Že jako když máte jako nekvalitní, já říkám, když máte třeba nekvalitní maso, tak to jediné, co s tím můžete udělat, je, že na to nasypete nějaký koření, nalijete na toho nějakou prostě omáčku, necháte to prostě a pak to upečete jako do bezvědomí. Jo, a nějakým způsobem to zamaskujete. Zatímco když máte hodně kvalitní maso, nějaký ze steak si tady zajedete, tady je za kopcem Rudimov, mají tam prostě krásné ovečky, koupíte si tam prostě krásný flak masa vyzrálý, tak prostě
to nebudete pravděpodobně péct jako úplně, ale necháte si to takový jako medium nebo medium rare a je to to samý, jo, a poznáte, že to je jako kvalitní surovina. A tohle je vlastně opak, to nahrazuje posledních řekněme 10-20 let ten tmavý způsob. Tohle už je jako poměrně extrém, je to takový jako chutná to lidem hodně v severských zemích. V Japonsku se praží hodně světle, Češi jsou nastavení tak někde jako na pomezí jako středně pražených káv, jo? Máme to takový jako vybalancovaný, řekněme, jo. Zatímco na tom jihu, Itálie, Španělsko, Portugalsko, tam narazíte všechno jako tmavý pražení a na tom severu je to zase hodně světlé. Typicky filtrované kávy se tam pijou, nepijou se tam tolik espressa jako je tady, prostě poptávka. Tady je to takový jako řekněme víc vybalancovaný. A tyhle kávy v sobě mají právě hodně toho profilu chuťového, ale třeba když je nasypete do automatu, automatického kávovaru doma, tak si s tím třeba ten kávovar nemusí poradit. Zároveň to zrno je jako hodně pevný, jo, ještě není jako moc upražený, je to hodně tvrdý, takže s tím může mít i třeba mlýnek nějaký problém. A pravděpodobně z toho vyteče jako kyselá voda, jo, třeba v automatu doma, takže, takže je dobré se prostě podívat, na co je to pražené, jestli to je na espresso, anebo na nějaký alternativní způsob příprav, protože se to většinou jakoby rozděluje. My to takhle rozdělujeme, některé pražírny k tomu přistupují tak, že dělají takzvaně omni-roast, že to je jako na to i na to. Jo. A já když piju překapávanou kávu, tak je to spíš tato míň. Většinou jo. Když je na tom napsaný, že to je na filtr nebo něco takového, tak se to praží obecně prostě míň. Jo. Jo. Nebo takhle to dělá většinou takový ty lepší pražiny, to tak dělají. No a na závěr vlastně taková jako jenom krátké shrnutí, jako jak se dobrat k tomu dobrému té dobré kávě, tak je to určitě jako kvalitní surovina, napoví právě ten původ, ten chuťový profil vlastně, nějaký to cuppingový skóre, jestli je tam uvedený ideálně. Je to vhodné pražení, aby to nebylo přepražený, aby to bylo pražený s ohledem na ten způsob té přípravy. Jestli to je na espresso, jestli to je na filtr, protože ne každá káva se třeba hodí chuťově na všechno. A pak je správné mletí, na což se zapomíná, většinou lidi řeší jako kvalitní kávovar, ale zapomenou si třeba koupit jako dobrý mlýnek, protože když už si koupí někdo kvalitní kávovar, ale pak mu to ten mlýnek prostě pomele nekonzistentně a jedno zrnko jakoby je hodně, hodně jemný a druhé je hodně hrubý, tak to jedno se přeextrahuje, to druhé se podextrahuje a vlastně vznikne z toho zase jako nějaká třeba polokyselá káva nebo nějaká špatně vyextrahovaná káva, jo, nebo moc hořká. Jo. Takže určitě mlýnek a kávovar. A dá se říct třeba, který ty mlýnky jsou jako obecně lepší. Já jsem koukal na to, tam jsou buď to s nožema, že jo? A nebo, nebo nějaký kameny mlecí. Jo. Tak ty s nožema, tak ty nedoporučujem vůbec, protože ty většinou to kafe, oni vlastně jak to sekají, tak to zahřívají. Oni to většinou spálí a většinou to přemelou, jo? To znamená, a nejde tam měnit hrubost té kávy. Jo, protože vlastně na základě ta hrubost se volí pro jednotlivý způsoby příprav. Když máte prostě espresso a kde to prostě musí protézt rychle, tak si to musí se to rychle uvolnit z toho. To znamená, že to musí být fakt najemno namletý, aby se to prostě stihlo uvolnit za těch prostě 20 sekund, co to protéká, nebo 30. A zatímco u té filtrované kávy, kde se to lůhuje prostě několik minut třeba, tak tam to vyprávě navíc na hrubu, aby to jako nebylo přeextrahovaný. Takže jakoby ta regulace té hrubosti je důležitá. A pak kameny tam až tak jako řekl bych nehrajou roli. Keramické kameny jsou většinou v levných mlýncích, pak jsou samozřejmě ocelové, ty jsou kvalitnější a na tu domácí přípravu budou určitě lepší, mají delší životnost. A pak jsou nějaký titanový nebo s povrchovým titanem, ale to jsou takový jakoby nice to have věci jako na řešení. Ale důležitý, aby to bylo regulace hrubosti a aby to mlelo konzistentně, což je nějaký jako recenze. Některé mlýnky jsou i recenzované tou Specialty Coffee Association, jakože jsou dobré. No a potom jako je to asi možná umění to připravit, ne? Já jsem takový, nebo my jsme lenoši a těláci jako obecně, že jasně. Jo? Tak já to prostě... Já mám doma automat, kde zmačknu tlačítko, jasně. To namele kávu, jo, já to kafe. Dám do překapávaný taky, za chvíli mám prostě, že jo, nasypaný ten sáček a
se mě to tam jako, vím, že za 10 minut mám hotovo. A... Jasný, jasný. Tak je to charakteristika i kanceláří, prostě, kam dodáváme kafe. Prostě lidi většinou nechtějí prostě v tom nic hledat, nechtějí s tím mít práci a to pak, tam pak můžeme pomoct i vyřešit třeba nějaký servis prostě s tím spojený, ale jasně, no, většina lidí to takhle prostě má a těch jako kávových nadšenců, kteří si s tím hrají a kteří si to jako budou připravovat doma prostě, tak těch jako není. Já mám není doma tolik, několik no. druhů káda, že mám doma French press, mám doma jazzvu, jediný, co mi chybí, je perkulátor, jako jinak mám snad všechny ty metody, jako, které můžu připravovat kávu. A to je vlastně, co by mě zajímalo, co mám použít na jakou kávu. Tak obecně jsou prostě filtrové způsoby příprav, prostě ať už je to, řekněme, ten French press day je prostě nějaký můžeme mechanický filtr. Taky? Možná bychom udělali pauzu a že bychom na to přinesli ty, protože já jsem koukal, že tam máte spoustu těch druhů, tak to ukázat možná taky ne. Jako asi můžem, no, jestli máme čas a pak ještě s tím pražením. No tak, právě no, tak pojďme ještě ukázat to pražení. Já chci vidět, co ty, protože to je různý druhý to v té přípravě, že jo. Tak jo, no. Tak jo. Tak možná se k tomu ještě vrátíme po tom pražení, no. Dobře, OK. No, no jasně, tak jako jsou prostě ty dva základní způsoby, ta filtrová, prostě kde se to luhuje díl, je to víc na hrubo namletý a pak je tam ta, řekněme, jemnější hrubost a je to prostě něco na bázi espressa, typické espresso, a nebo úplně jako bokem je, řekněme, ta jazzva, kde prostě je to najemno a zároveň se to v tom vaří dlouho, to je takový jako hodně samostatně, jako řekněme, bych to rozdělil.